Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým Let's Playem z World of Warcraft. Mnozí jistě poznali. Ano, je to World of Warcraft a já jsem se po strašně dlouhé době vrátil k WoWku. A jednak, protože už jsem měl docela zase velkou chuť, ježiš, mi tady lítá imp. Docela velkou chuť si zase zahrát a jednak protože 13. listopadu vyjde nový datadisk a já chci být připraven a opět si užít nějaké to nové dobrodružství ve světě World of Warcraft. Takže jsem začal opět hrát a říkal jsem si, no tak proč neudělat nějaký ten let's play, ale vzhledem tomu, že nehraju nějak hardcore, takže žádný raidy nebo heroic dungeony nebo podobné věci, ani dungeony víceméně nechodím, tak podobné záležitosti ode mě nečekejte, já si spíš takhle hraju hezky s postavama a říkal jsem si, no proč nějakou nevylevlovat, protože jsem pořádně ani některé oblasti po kataklizm ještě neprošel, nevylevloval jsem jima a dost často jsou tam zajímavé questy a příběhy, tak proč si to prostě neukázat? Máme tady gnóma, jak se na nás ksichtí, jmenuje se Gelvin a je to Warlock. Warlocka jsem totiž ještě nehrál, pořádně nějak. Myslím, že největšího jsem měl na nějakým 17. levelu. A takže jsem si říkal, jo, proč si za něj nezahrát a vzhledem k tomu, že jsem nehrál ani v Dunmorok po kataklizm, tak gnóm byl docela jasná volba. Trpaslíka mám už, takže jsem si říkal, trošku to oživíme gnómem, ten můj seznam postav, který je docela obsáhlý, ale tak nějak je střídám, takže pořádně ani nemám nic ještě na max level zatím, když blíží se k tomu druid, už 87. level. Ale já to vždycky hraju tak se strašnými přestávkami, že prostě mě to chvíli baví, chvíli nebaví, tak uvidíme, jak dlouho vydrží tohle, snad ale dlouho. Pojďme si tady dát tady interface zobrazit a máme teda našeho gnóma, vezmeme tady první quest. Pokusíme se tak nějak jako, můj plán byl jako vylevlovat ho do té doby, než přijde Warlords of Draenor, že jo, 13. listopadu. Otázka, jestli to stihnu, pravděpodobně ne, no uvidíme. Každopádně, máme tady první quest, Pinned Down. Jmenuji se Nevin Twist Wrench a jsem komandér tady přeživší to je jaká asistence, expedice, to je zkrátka SAFE. Nevím, jak se ti podařilo přežít tu radiaci tady, Gelvine, ale ostatním se tak dobře nedaří, můj tým jak si združuje všechny přeživší, aby něco z gnomova, lepr, tenhle překlad bude zajímavý teda. Ale ty lepr gnomové, těch je tady hodně a drží nás zpátky. Ztratili hlavu, jsou nějaký poblázdění. Pokud jsi ještě pořád dostatečně silnej, aby si udržel zbraň, nebo dokázal vykouzlit nějaké to kouzlo, pomohl by si nám vyčistit tady to místo nějakých těch lepr gnomů? No, samozřejmě, že vám bohužu, ještě musím najít svůj hlas, Gelvina. Já jsem... To nebude ono. A uvidíme. Tak jo, zabijeme 6 crazed lepr gnomů. Máme první quest, jdeme na to. Tady se to docela bije, tady je taková ošetřovna asi. A tady snipuje. Wow, dobrý. Tak jo, tak jim pomůžeme. To už asi nezabijeme, tohle můžeme zabít. Snad naše Shadow Bolty něco dokáží. A jo, vypadá to, že jsme to... A ten nám ho vzal, tamhle kolega. A tři měďáky, paráda. Tak rychle jdeme na dalšího. Jo. 4 mědíáky, paráda. Toho si nech. Kde jsou další gnom? A tady je, Crazed Leopard Gnom, rychle ho zapít. Ale ten můj
Kouzlí, jo, dobrý. Už jsem myslel, že nic nekouzlí. Tak ještě tři. Jo, jako Vovko hraju od Vanily. Vovko hraju od roku 2005. Takže skoro už 10 let. No. No a navíc teďka listopadu bude výročí, že jo, desetiletý. Takže zase bude stát za to být přihlášen na Vovku. A akorát si změním teda autolud. Tak. A být přihlášen, protože dostanete nějakého kompaniona. Tak, máme všechny? Nemáme, ještě jeden nám chybí. Tak ještě jednou zabijeme. Jo, toho nám nějak vzali. Hurá, dobrý. Tak, máme všechny, zabili jsme jich 6. Akorát jsem si něco poslal teda z jiných postav, abych to neměl tak těžký. Takže tady máme pár heirloomů. Ještě mi chybí roba, myslím, že. Takže si budu muset asi někde koupit. Ale jinak máme takový základ aspoň. Jako ta helma vypadá příšerně, takže si ji asi zrušíme. Display, helm. Jo, dobrý. Tak, nazdar. Tady. No. Takže nevine. Dobrá práce, Gilvine. Moji muži už to zvládnou. Zaměř se na ostatní přeživší. Nahlaš se Karvo Blastboltovi. Začnu s přípravami, aby moji muži mohli opustit toto místo. Nemůžeme to tady držet o nic déle. Chci, aby se přesunul na naši vysunutou, předsunutou pozici uprostřed tady té velké místnosti, která je vepředu. To bude asi tohle z toho, že? Měl by si tam najít Karvo Blastbolta. Ten ti dá další instrukce. Hodně štěstí, Galvine. Uvidíme se na povrchu. Takže se musím nahlásit Karvu Blastboltovi v Gnomeriganu. A kde na něj? Jak se jmenuje můj imp? Má vždycky jména nějaký. Zormir. Tak pojď, Zormire. Můžu si ho přejmenovat? Já myslím, že démony nemůžu přejmenovat, že jo? No jasně. Dobrý. Kde pak máme toho Blastbolta? Tudy asi tam dostanu. A dostanu, super. A Karvo Blastbolt. Nevin tě poslal napřed, to znamená, že už se připravuje, aby dokončil misi. Ale zde jsou pořád přeživší, kteří potřebují zachránit. Musíme jim pomoci. Jestliže něco rychle neuděláme, ani Nevin, ani přeživší to nezvládnou. Živí. Dám ti svoji nouzovou teleportační beacon. Teď si samozřejmě nespomínu, jak se řekne beacon. Máme ještě dostatek, máme stále dostatek síly a nábojů, abychom se odsud probojovali. Ale ti přeživší nejsou v dobré kondici, aby to zvládli sami. Použij tu beacon na přeživší a zařiď, aby byli teleportováni odsud do bezpečných oblastí, které zajistili moji muži. Jakmile to uděláš, nahlaš se zpátky a zařídíme, aby ses odsud dostal. Tak jo, takže musíme na přeživší použít teleport beacon, což je tohle z toho. My to máme i tady. Super, kde máme přeživší? To je Survivor, ale to už... Jak se teleportoval náš kolega tady? Tady je přeživší. Ničeho se neboj! Já tě teleportuji. Padou! Žum! Tak jo. No a ještě uvidím, jak to bude s těma questama, jestli je budu takhle improvizovaně překládat. Jestli to není moc debilní, nebo...
Nebo to radši vždycky jenom rychle přečtu a tak nějak... nějak zhruba řeknu, o co jako go, no. Ale uvidím. To záleží, jak moc dlouho to bude vždycky trvat. Některé ty questy jsou dlouhé, některé krátké. A zase některé jsou moc složitý, něčemu bych třeba nerozuměl. Takže uvidíme, jak to půjde. Ještě jedno musíme tady odteleportovat. Tak, a máme hotovo. To je zase varlok. No jo, tak ty gnomové jako varloci jsou docela fajn. Takový fousáč. Karvo, všechny jsem je teleportoval. Vím, že Devin bude potěšen se všemi těmito přeživšími, kteří se dostali na povrch. Kterým se dostala pomoc. Stále nemůžu uvěřit, že se ti podařilo zůstat tak silný i v té radiaci tady dole. Přitom si viděl, v jakém stavu jsou ty ostatní. Teď tě dostaneme do tady té loading room, nějaké místnosti nákladové, aby jsme tě dekontaminovali. Jsem celý kontaminovaný asi. Oho, level 2, paráda, co jsme získali? Získali jsme nějaký kouzlo. Nezískali. Withdraw to the load. Stáhnutí se do nákladové místnosti. Výborná práce, že jsi dokázal takhle dostat odsud všechny ty přeživší. Oni a ty jste tím důvodem, proč ta skupina Save stále chodí sem dolů. Nevin si neodpočne, dokud nezachrání všechny přeživší. Posílám své muže do nákladové místnosti, aby se připravili na dekontaminaci. Prosím, jdi za nima a sejdi se tam s Gafferem Coilspringem, až tam přijdeš. Jo, to je ale ona. ona dohlídne na tuto dekontaminaci a doprovodí tě a ukáže ti cestu na povrch. Tak jo, takže se musíme setkat s Kaffer Coilspringovou v nákladové místnosti. Ráda, jdeme na to. Tak, co zatím máme? Máme, jo, můžu se tady vyvolat démona Impa. Máme Shadowbolt, máme něco dalšího. Zatím nemáme nic, jo. A to, počkej, co, já jsem úplně zapomněl, co má gnom za tu Rachel. Jo, Instant Escape, teda Escape Artist, jo. Dobrý, to je docela fajn. To není špatný. Immobile, jasně. No, jo, tudy madu. Tady je Gaffer. Ahoj, Gaffer. No, to můžeš pomoct. Rada tě potkávám, Varloku. Jen zácně se setkáváme s přeživšími tak silnými a schopnými jako si ty. Můžu ti pomoci dostat se do dekontaminační místnosti, nebo můžu ti pomoci, abys byl dekontaminován na své cestě pryč odsud. Tak jo. Byl jsi tady dole v Gnome Reaganu docela dlouho, Gelvine. A je úžasné, že jsi dokázal přežít a udržet si svůj... víc, já si to nikdy nepamatuju, tohle slovo. Tak dlouho. potřebujeme tě dostat pryč. Ale než tě pošleme na povrch, musíš se dát dohromady s ostatními gnomy. A musíš projít dekontaminačním procesem. Prostě zajdi do další místnosti a nastup na Sanitron 500. Wow, Sanitron 500. udělá za tebe ten zbytek. A nemělo by to vůbec bolet. Možná. Až budeš hotov, nech se zkontrolovat od technika Bragla. A ten zajistí, že dostaneš odpovídající vybavení. Tak jo, musíme teda na Sanitron 500 a začít dekontaminační proces. Do další místnosti asi tady, co?
Sanitron 500, to je ono. Hop. Zahajuji dekontaminační sekvenci. A toho impa nikdo dekontaminovat nebude. Wow, dobrý. Mě hezky teda vysprejovali. A ne, tohle znova. Žádám pro novou, žádám o novou stanici, novou expedici. Dekontaminace kompletní. Pozor, systém přetížen. Přetížení. Porucha nevyhnutelná. A zdá se, že Sanitron 500 se poškodil. Ne, Sanitron, to byla moje pícha a zábava. A, promiň, techniku. Takže technik Bragl. Tak, teď seš konečně v pohodě a můžeš jít na povrch a začít svůj nový život. Hi, Tinker, bude potěšen, když uslyší o tvém příjezdu. Na povrch. Nevin právě dal vědět, že on a jeho muži se chystají na cestu na povrch. Budete čekat v budově, kterou Safe založil jako své velitelství. Najdi Torpena Zapblasta. Promluv si s ním, až seš připraven k cestě na povrch, a on zařídí, že tam budeš transportován. Bylo to potěšení se s tebou setkat, Gelvide, a jsem poctěn, že jsem hrál s tu malou roli, že jsem ti pomohl utéct z Gdomeregenu a že jsem ti pomohl začít ten nový život na povrchu. Jo, to je na to, že tady máte tolik práce a že musíte rychle dekontaminovat x dalších lidí, tak se teda vykecáváte docela dlouho. Tak jo, jdeme. Jo, tohle je Zapblast. Torben Zapblast. Teleportační řešení. Inženýr teleportačního řešení k vašim službám. Oh, pošli mě na povrch, Torbene. Dobrá. Uhu. Uhu, jsme na povrchu, dokázali jsme to. Uhu. Nevin Twist French to taky dokázal. Velitel Safe. Je dobré tě znovu vidět, Gelvide. Já si ale nikdy nebudu pamatovat ty hlasy. Každý bude mít x hlasů. Bez své pomoci bychom to nikdy nedokázali a nikdy bychom nezachránili tolik přeživších z Gdomeregenu včas. Všichni budou nadšení, až se s tebou setkají a uslyší tvůj příběh. Hurá! Budoucnost Gdomeregenu. Pro nás je to vždy vítězství, když se nám podaří pomoci nějakému dalšímu přeživšímu uprchnout z těchto kontaminovaných hal Gdomeregenu. Budeme potřebovat veškerou pomoc, kterou budeme moc sehnat, abychom znovu získali náš domov zpět. A abychom se zbavili těch trogů a otrávených gnomů. Náš vůdce, High Tinker Mechatork, dal dohromady tým trenérů, aby tobě pomohl naučit se umění. Alamar Grimm se zabydlel v budově na západ od této. Ovládá síly a schopnosti podobné těm tvým. Myslím, že by ti mohl pomoci se přizpůsobit. Setkej se s Alamarem Grimmem v novém Tinkertownu. Tak jo. Setkáme se s Alamarem Grimmem. My jsme dostali novou roubu, co? Juhu. Tak jo, jak to tady vypadá? Wow, to je hezký městečko. Pěkný městečko, tady je vstup do Gdomeregenu, to si pamatuju.
To už tady má, už je 20. Tady cvičejí pandy. Wow, paráda. No tak to jo. Tebe nic naučit nemůžu, varlok. To panda bude mít jiný hlas. Tebe nic naučit, to je německý. Musíme zapracovat na čínský přízvuku. Šeše. Ni hao. No, pěkný to tady je. Takže se musíme vydat za Alamárem Grimmem. A v našem dobrodružství budeme pokračovat v další epizodě. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Dejte vědět, jestli ty překlady stojí za starou belu, jestli se na ní mám vyprdnout, a nebo jestli je tam chcete nechat, protože rádi sledujete, jak se u toho trápím. Tak jo, ještě jednou díky za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se příště. Tak čau.